to uvědomte, už jsme na konci, už se díky člověk nedá rychle. Vole, a jestli budete zlobit, tak se vrátíte o 1000 roků zpátky, vy kurvy, já vás naučím. Vemte si dějepis a študuj. A malý děcka stačí, aby uměli jedničku, dvojku, trojku. A to stačí. Udělejte to podle mě, protože já tady se třepu, já tam ani nejedu, protože by se v marketě nebo kurva v Březolupech, vole, ta hospoda, vole, musí zbýt, vole, to se zboří, kurva, a nebude tam nic, co vám říkám. Všechny, kurva, tyhle ty inženýrské sítě, všechno, kurva, vykopete, já to tam nechci vidět. Říkám vám jednu věc, jestli se v Březolupech, kurva, na té kolibě něco stane, bude, kurva, zle, to vám říkám. A ty, co si na mě otevřeli držku, tak přijdou a omluví se mi. Jak to bude jinak, bude zde, vole, ukážu prstem a schodíš na tom místě, kde jsi byl, ty vole. A jestli se to líbí nebo nelíbí, vole. My máme, vole, pohotovosti, vole, 50 000, vole, armádu, plně vyzbrojenou armádu, vole, 50 000 vojáků, vole. Nikdo nás nepřekoná. 50 000 vojáků je zakopaných, kurva, v zemi, který tam leží na přímý rozkaz, kurva. Oni jsou tam v jeskyni zakopaný, kde mají podzemní města. Žijou. Pozor! 50 000. 50 000. Rozdrtíme, vole, nebudeme se bát žádného medvěda, vole. A když nás kopne medvěd, dopadne blbě. Kurva, já půjdu přímo, vole, a utrhnu mu prdel. Tak a dobrou noc. Dobrou noc, sladké sny, spějte sladce a jdeme na to. A nechci nic slyšet. Kde ty americký sračky, kurva, to všechno hoďte do potoka. Naložte to na kamion a odvezte jim to zpátky. Ale to jim tam nevozte. Dejte jim to za hranice jenom přes čáru. Jo, protože tam jsou všude zakopaný senzory a já vím, co tam děláš. Vole, si tam mrdáš, vole, vlastně tam nascal nebo vysral. Kurva, nesrte mě. Já jí řeknu, že máš posraný kalotky, vole, tak máš posraný kalotky. Protože já jsem taková kurva, že to poznám, ty vole. A kolik je? No, 19. Děcka. Do nového roku vám přeju. Jo, dobrý, ale už toho nechte. Jdeme na to. Nevozte jim to, kurva, domů. Kurvy to sem natáhli. Za hranice jenom za tu čáru, tam jsou senzory, já vím, že to tam je, nebo to tam není, protože já bych, kurva, já hledal děcko, který by někde, vole, zakopal, vole, tak jestli mi bude srát, vole, tak já tě zakopu, vole, a když bude 10 metrů v zemi, tak já tě vykopu, protože vím, kde leží. Jenom jsem potřeboval, aby to děcko mělo signál a hudbu. Jestli ty si tak blbej, vole, že, jak trochy, vole. A pamatujte si jednu věc. Jestli nebudete poslouchat, bude, kurva, zle. Kurva, za mnou chodí lidi, abych jim dal práci. No kurva, kde to jsme? Já chci mít klid. Já přemýšlím a dej mi pokoj. Posrali jste to sami. 365 dní jsem mrtvý, to znamená rok. Jestli o nikom slyšet, tak budete zlobit, tak si doma ani nezatopíš. Dívej se do kamen, vole, zatopí ve sporáku a dívej se do kamen. A už mě, kurva, neserte, to vám říkám. A udělám pořádek u těch Březolupech, co tam je za bordel, to svět neviděl. Vole. Na každé škole bude cedulka a jak to někdo utrhne, bude, kurva, zle. Žádná z umělých hmoty. Mosa zná cedule a pořádně přišelobovaná. Udělali jste si to sami. A skurvili jste mu ty život. A teď, vole, teď zeberte tanky, kurva, dělá žádný velký tohleto. Rudolfovo číslo. 1, 2, 3. Maximálně 3 tanky za sebou. A jestli budeš zlobit, bude, kurva, zle. Protože jsem to musel, kurva, udělat, kurva. Co pak, vám se ty tramvaje nelíbí, jo? Ale zkus mi urvat kolečko nebo šroubeček. Ale já tady klepnu a tramvaj nepřijede sem. A říkám vám, udělejte to. Budete se mít dobře. Jak mě naserete, budete mít zle.
A já ti řeknu přesně, jak bude jezdit tramvaj, to ti říkám. Kurva, vy jste mě nasrali, to je děs, vole. Když ti řeknu, vole, že se dá z hrobu vylízt, vole, tak se z hrobu vyleze. Tak, a já jsem 365 dní mrtvej a policie mě prděl, parchanti. Běžte domů se ohřát. Dojeďte sem všichni, vemte si žrádlo a uvidíme, kdo to vydrží, vole. Tak a jdeme na to. Dobrou noc a sladké sny. A spěte sladce. A vole, když řeknu, vole, katapult, vole, a Olympik, to přede mnou neříkej, to ti říkám. Dojdi, ale nemluv. Jinak chodu, vole, a motorovou plochu řežu hlavu, protože se nemůžu schovat. Uříznutí hlavu a zavezují náhrad. Václavi Klausovi ukázal, vole, na talíři. Viděli jste to v těch amerických sračkách. Všecko jim to odveste, ale neveste jim to domů, ten parchantů. Za čáru. Nemusí to tam být namalovaný. Proč se tam bude obrubník, kurva, nebo patník, vole, hoď to tam a oni se nestarají, oni si to rozkrádají. Zapalte jim to, kurva. A jdeme na to, dobrou noc, děcka. Děcka, zpěte, primáři, doktoři, kurva, máte klid, všechno poslouchajte, ať to frčí. Já jsem si, kurva, já tady mrznu, vole, kolik je? No, aleluja. Kurva, ty mrtvoly a ty sanitky, kurva, se nestačili vozit. A já jsem si říkal, já vám ukážu, vy parchanti. Já vás spálím v kamnej, vole. Chceš mít, kurva, dobrou noc, seru na vás. Budeme pokračovat. A teď se ožerte držku, ale pozor, pozor, bude kurva zle. Potom dojdi, řekni, co chceš, já na tebe ukážu, klepnu na auto a to bude tvoje. A budeš to mít celý život. Jak si ho rozmlátíš, tak chodíš pěšky, jako já, kurva. Dobrou noc. A teď ať to lítá, odpalte to, kurva, co máte doma, všechno odpalte. Vyrabujte jim ty sklady, ty pyrotechniky, ten Vietnamcům. A kurva, takhle si zahnusím, vole, já toho husáka vyhrabu, vole, ze země, vole. A všechno jim to odveze za hranice, to se nemí chovat. A podívej se do archivu, vole. Moje matka, vole, byla Slovenka, vole. Kurvy, to jste mě neměli dělat, vole. A potom půjdeme postupně, uděláme Bratislavu a tohleto. A můžou začít, aby jsme to stihli. Protože 1000 roků je krátká doba. A už mě neserte. Dobrou noc a sladké sny. Čau a jdeme na to. A už nechci nic slyšet, nebudu mluvit, proč se to pojede. Jak to schoří, tak schoří zároveň s tím.